Litvínovští zastupitelé se ve čtvrtek naposledy sešli v aule Scholy Humanitas v současném složení. Další jednání až do komunálních voleb nečeká. Po 11. říjnu bude známé nové složení městského parlamentu, ve kterém se objeví nejspíš i některé nové tváře. O čem a jak by mělo nové zastupitelstvo rozhodovat? Dejte budoucím politikům radu. Takže já bych ráda budoucím zastupitelům, ať už budou v zastupitelstvu noví, či nově zvolení, či stávající, aby měli odvahu k řešením problému Litvínova, aby se nenechávali strhnout k jednoduchým konceptům a hledali to nejlepší, co je pro Litvínov vhodné. No tak určitě bych si přál, ať už v jakékoliv pozici, pokud se dostanu do zastupitelstva, tak aby zastupitelé především táhli za jeden provaz ve prospěch našeho města, to znamená ve prospěch Litvínova. No a pak mám jedno možná osobní přání, ale týkající se všech, kteří žijí v Litvínově, aby i to budoucí zastupitelstvo drželo neprolomení limitů těžby, protože myslím si, že pokud by došlo k jakémukoliv posunu v tomto směru, tak by to významně ovlivnilo život ve městě a rozvoj města Litvínova. Budoucí zastupitel, no rozhodně by měl rozhodovat s rozvahou, protože rozhoduje o dění ve městě, ve kterém je 25 tisíc obyvatel. A je tu 23 zastupitelů, kteří se v podstatě k tomu dění vyjadřují, kteří ho někam směřují. Takže měl by být rozvážný. Na druhou stranu by neměl být sebestředný a neměl by vědět, nebo měl by vědět, že je potřeba vždycky dohody a vždycky získání té většiny těch kolegů. Ono v tom zastupitelstvu je to o koalici a opozici a málo kdy ta opozice k něčemu může, takže měla já bych si přát tak, aby bylo co nejvíce koaličníků, kteří budou moci to město někam posunout a budou u toho opravdu přemýšlet tak jako ti občané, nejenom jako politici. Takže budoucím zastupitelům bych přál, když to řeknu do toho volebního období, hodně štěstí a samozřejmě i, když to řeknu, pevnou ruku, protože některé ty rozhodnutí v tom zastupitelstvu nejsou jednoduchá. Na druhou stranu, když zhodnotím to volební období, teď to předcházející, které bylo, tak svým způsobem opozice plus koalice byly věci, které v rámci města, na kterých jsme se vždycky dokázali domluvit, a tak to si myslím, že by to mělo fungovat. No, popřál bych budoucím zastupitelům samozřejmě, aby se snažili dělat všechno pro Litvínov, aby naše krásné město zkvětalo čím dál tím víc. Vím, že sám na sobě po těm čtvrtletém působení ve vedení města, vím, že to není vůbec jednoduchá záležitost. Teď jsme třeba diskutovali s kolegy, viděl jste to sám na vlastní oči, tu otázku rekonstrukce komunikací u jazykové školy. Ten závěr, já moc toho takový nikdy se nezavděčíte všem, nicméně já jsem přesvědčený o tom, že až se ta rekonstrukce dokončí, že ta část Litvínova, ta stará osada, bude krásnou záležitostí, narostou parkovací místa a bude to vypadat k světu, a v tomto duchu bych chci přál, aby budoucí zastupitelstvo se chovalo, aby se snažili investiční prostředky směrovat do toho, do těch míst, do těch lokalit, kde Litvínov to je nejvíc zapotřebí, aby se dělo s rozumem, aby se ty finanční prostředky vynakládaly nikoliv na do takových akcí, které do budoucna zatíží město nějakými náklady, ale aby se rekonstruovalo samozřejmě intravilán, veřejné osvětlení silnice, aby to bylo čím dál tím hezčí.